51. Nyní poprosím, aby se nám připravili a jsou již připraveni. Nyní již na dráze účastnice běhu číslo 30, Winnie z Donatella, Honky Tonk Sally. Ve vedení zatím trojka, nyní už předběhnutá jedničkou, závěsí dvojkou, zatím pořadí ne tak jasné. Zatím tedy Winnie z Donatella, Winnie z Honky Tonk Sally a Donatella, ale dvojka se snažila dorovnat, z mého pohledu však cílové čáře.